Láska na první pohled? Věčně uspěchané měšťandy nesnáším. Trhni si nohou, ty ostrované. To asi nebude. Jste ten poslední chlap, kterého bych v životě chtěla políbit. Ale na první pohled je vidět, že tihle dva k sobě něco cítí. Co tady tak neuvěřitelně voní? Láska s vůní oliv. Od 2. prosince na Prima Love.